Ahoj, ahoj, já vás zdravím, já jsem Deimos a normálně na konci minulého dílu jsem říkal, že tady lítají nějaký moby. Ne, nelítají tady nějaký moby, lítá tady nějaký letadlo, který unáší normálně moby, který jsou... Jo, tak ty moby taky umějí lítat, koukám. Ale unáší normálně moby, který jsou někde prostě to, nevím jak to funguje, nebo co to mělo být. Ale... rozhodně to bylo zajímavý. Tak hele, Alfu asi ne. To letadlo je pryč? Snad jo. No mě to unášelo moby všude tady okolo. Takhle, tady máme další část něčeho. Ukaž, co to je. O, rychlost, zdržení, sprint, fajn. Tak, zkusíme tady ten najít nějakou nealfu. Nebudem na vás útočit, ne, budem si vás kamarádit. A jdem to zkusit, nemáme sice plnou smečku, ale ještě to nepůjde, tak zkusíme pozvat další smečky. Tak pojďte. Bude muset pozvat asi smečku další. Počkej, to je půvab? Ten máme hodně slabý půvab, ale... No! Tanec, pojď, tanec, to je naše, jedem! Party hard, jedeme, ne, nedáme to. Až budeme ještě jednoho člena smečky, tak to půjde, takže... Musíme k nejbližším kámošům. A najít si, nebo ne k nejbližším kámošům, prostě jdeme domů. Jdeme prostě domů a... vezmeme si jednoho z našich těch, z našich kámošíků. No počkej, kde jsme měli ty zpřátelený? Tamhle, můžeme zkusit vzít ty zpřátelený jednoho ještě. Ať nemusíme domů, fakt můžeme zkusit vzít toho zpřátelenýho, že jo? Vezmeme si zpřátelenou Alfu sebou. Jak nic, ne. Jakmile dojde tam na zpěv, tak je překecáme, že jo, to je jasný. Tak, tady jsou taky nějaký neznámý druhy okolo nás, ale já bych přeci jenom se víc zaměřil na to. Hele, máme nějaký velký hlad, počkej, najs se, tu máš. Vyskočíš tam nebo ne? Nevyskočíš tam, teď malý pivo. A teď bychom to snad měli překecat, si myslím, tady tenhle ten druh. Pojď, ale tam taky něco leží na zemi, počkej, pojď sem. Jsem úplně přehlídnul, jsem tam šel předtím. Co jsme to našli? Je to pírák. Tak jo, hele, Simudo, pojď, jdem se kámošit. Wow! Get wrecked, tyjo, podívejte se na to, ne? To je poza nebo půvab? Půvab. Si furt pletu ty zvuky, ne? Tak, jednoho jsme překecali, Alfu asi nepřekecáme. To je další Alfa, hele, tamhle je jedna tak úplně stranou, tak by nemusela mít tolik kámošů na pomoc. Kolik kámošů se přidá? To není tak hrozný, to dáme. Zpěv máme lepší. Poza nic moc, ale dáme to. Už budem v půlce. Krutí těma prdelkama. No jo, zpěv je náš. Tak jo, je to tam. A ještě tamhle je jedna Simura, kterou jsme ještě neskámošili. Počkej. Alfo, tebe nechci. Já chci tamhle tu Simuru, co ještě nemáme skámošenou. Protože se nás musíme skámošit 3 z druhu, aby se s náma kamarádili, že jo, celý ten druh. Pojď, pokecej s nima. Bože, ta kamera nějak zlobí. Co budeme dělat teda? Trsání, to je naše! Oh, party hard, no jo. Ty moje krása jsou těma nohama, ty salta, ne, ty kokso. To je ta půvab. Co tady bude, ještě zatrsáme, pojď, trsáme. Ne, jsou naší. Máme nový kámoše. Já bych teda si tady tyhle ty jedny vykliknul. A zkusil bych tady vzít Alfu, tady těch Simur, sebou do toho, do smečky, jestli to půjde. Kam jsi šel, Alfo, pojď sem. Já bych chtěl tu jednu Alfu sebou do smečky, jestli by to šlo, to bylo super. Trsáme, pojď. Ne, já jsem to poplet, sorry. To byl misklik, ne, že jsem to poplet. Kde je ta Alfa? Ona přistává takhle.
Pojď, trsáme znova, trsáme, pojď, kdo netrsá s náma, trsá proti nám. Party hard, juj. Satar to háže, tyjo, to je mstý. A ještě trsáme, tak to je naše. Dáme novou pomocnici s hodně dobrým tancem. Oh, party. Tak. Tak. Tři členové vašeho dílu jsou jiného života. Aha, jsme dostali nějaký achieve za to, že máme každýho člena od dílu v jinačím tom, to je dobré. Tak, tady budeme si dělat kámoše, asi teda bych tipnul. Zkusíme Alfu na poprvé, bude sranda, pojďte. Takový pašík, ne nějaký, nebo co to je. Trsání, to je naše, pojďte hoši, ukážeme jim to, jak to tady umíme rozpálit. Tato Alfa je dobrá, prostě. Zpívání taky umíme zpívání, víte že jo. A trsáme znova. No se ještě mladá, jedem. To je půvap nebo poza? Půvap asi, jak se otáčí. To jsme překacali hned na poprvý Alfu, lidi. Dostali jsme larvožrouta. Oh, ten má dobrý zpěv, ale ten larvožrout. Tak teď si pro změnu dáme malýho, ať je to rychlejší. Tak, jedeme. Tak co budeme trsat? No jo, trsáme. Tak pařej, tyjo, to je maso tohle, to je maso, jak pařej prostě. A zpíváme! O, ty počkej, my to nedáme, jak jich tam hodně lidí. Jak jich tam tykom bylo hodně, tak jsme to normálně nedali. My jsme překecali Alfu a toho malýho prostě ne. Jak jich tam prostě hodně, ne, tyjo, tak počkej, zkusím ještě jednou, jestli se, doufám, se nepřidá jich víc než předtím. By člověk neřekl. To by člověk neřekl, že Alfu překecáme spíš než ty tyhle. Na pózu na tom nejsme nic moc, ale bylo by to něco lepšího, nějaký tanec nebo. Pojď, prosíme, tanec, jedem. Běžte do háje s pózou, ale tu neumím, tu nemám tak dobrou. My zase nedali. To chce nějakýho, kde tamhle někde zvážet, tamhle jeden samotný, tam, k tomu by se nemuselo jich přidat tolik. Zkusme. Pojď. No zase jsme na ním čtyři, to zase nedáme, já už to vidím lidi, já už to vidím. Máme prý hlad nám, říká ta naše postavička. A trsáme, jo jo, to je naše, trsání to je naše, jedem, pojď. Oh my god, běžte do high spozou, a to dáme, jo, už jsme za půlkou. Tak, ještě jednou si musíme zkámošit, ještě jednou, třeba tebe, pojď sem, pojď, ty kvorku. Onem než umřem hlady, dělej. O, trsáme, trsání nám jde, to je dobrý. Mě se líbí, jak tenhle háže ty solta, prostě ta Simura. Jo, to by nám tak šlo, ne moc, ale když to nebude moc krát, tak to půjde. A teď trsání, pojď, trsání. A jo, to říkám, trsání, jedem. Myslím, jak ta moje posadička skáče na tu prdelku těma nohama dopředu. Oh, pozor. Roste nám mozek, lidi. Prd. Jak z toho padla na prdel, ne? Počkej, ale si roste... Tak ten pádě, kde ten mozek má, když z toho padla na zadek, ta postavička. Váš nově vyvinutý mozek doslova praská ve švech. Připravte se na vyvinutí do kmenové fáze. My ještě kmenovou fázi ale nechceme. My ještě kmenovou fázi nechceme, lidi. My se ještě nastěhujeme do toho slíbeného nového hnízda. My se ještě nastěhujeme do toho nového slíbeného hnízda a uděláme si dneska ještě jednu příšerku. V této fázi poslední příšerku. A do kmenové fáze si vyvineme příště na začátku dalšího dílu. To vám můžu prakticky slíbit. Ale... Co tady na mě takhle tady rozsvícíš červeně? Pojď sem ty. Tady dám rek, pojď sem ty šmejde. Tady dám rek, to budeš čumět, tady na mě takhle nebudeš rozsvícet červeně. Už mám 100 životů, víte co. Aspoň si tady trošku dostaneme nějaký tyhle ty různý ty. Části těla. To je vlastně proč já to v tuto tu chvíli dělám, abych právě dostal tyhle ty části těla, že jo, ještě. Na tu poslední příčerku prostě pořádně vypíníme, že jo, to je jasný. No tak, zapte to.
Taková férovka tady, ne? To vypadá jak šimpanz normálně, teda ta příšera. To on se taky jmenuje Šimpanzone, nebo jak se jmenoval ten kmen. Šimpanzone, nebo co to bylo? Já jsem tam něco viděl, že tam bylo něco s šimpanzema, a teď si nevzpomenu, jak to bylo. Kde tady to bylo? Jo, Šimpanzone. Nečekaně. On to vypadá jak šimpanz. No, ono se totiž jmenuje Šimpanzone. Deimos prostě, to je prostě Deimos tohle. Tak, kde pak máme to nový hnízdo? Kdo nás taky úplně teda bávce zrovna nemají. Krákora. Počkej, tady je víc nepřátelených druhů vedle sebe, ne, jeden. Co, alfu jak nic, prostě tady roztrám alfu na cimpr campr. Se nám to machuje, tady mají hrozně moc těch částí okolo hnízda. Co, doufám, že ta hra není moc nahlas v té bitce. Ježiš, tady vás ještě je hoši, ale. Ještě tady seš? Pojď. Myslím, že bych měl utíct. Jo, dobrý, zvládli jsme to. On to dozabil můj nohsled. A nemáme žádnou smečku v tuhle chvíli. A mi je divný, že tady nevidím furt to hnízdo, kam bychom měli jako se přesídlit dál. Tak, další část máme. Celá smečka mi tady umřela, kromě mého druhu. No jo, tohle je super, tyjo, tady máme hrozně moc částí teďkon. To bude tvořeníčko v té... To bude tvořeníčko potom. Víceméně už za chvilku. To jsou kámošové, nebo víceméně neutrálové. Jsou taky neutrálové. No. A migrace hnízda se nekoná. Tak my musíme doběhnout normálně ten kus domu, aby jsme mohli udělat se vůbec tohleto píseň sirény. A ani nevím, co to má dělat tohle. Můžeme tady zavat samičku tady až? Aby jsme se pářili tady, nebo ne? O, tam to má nějakých 239 životů, ne? To radši necháme bejt. Hele, my to teda musíme stříhnout domů, aby jsme mohli udělat ten náš, ještě ten jeden poslední druh. Jak jsem slíbil. Musíme se po cestě trošku nadlábnout. Hlavně si musíme vyhýbat nějakým velkým konfliktům, protože nemáme smečku, že jo? Jako mohli bychom si někde udělat nějaký kámoš a ono k tomu hnízdu. Ježiši, tohle je nějaký klokan. Nebezpečný osel. To nevypadá nebezpečně, teď je to kámoš. Hele, tady máme nějakou část. Ještě aspoň pozbíráme nějaký další části, hele, zdržení, skákání, to je super. Takže rychle domů, uděláme si ještě postavičku a příště se vyvineme do té, jak se to jmenuje, kmenový fáze lidi. Na to se úplně těším. Úplně se těším, jaká bude ta další fáze. Já doufám, že bude tak zábavná, jak tahle. Protože tahle ta fáze mě prostě hrozně bavila. Ale ten nás nemá rád, takže to, že jenom tady takhle vylutujeme, co máme a zdrháme. Když nás nemají rádi, tak prostě jdem pryč, že jo, to je jasný. To vyplavuje nějaký vejce. Ach mě. On je stejně musí zaútočit prostě, ty pocem. Ty dostaneš takovej rekt. Tupič tam nějaký, hele. Tak máš to. Co je tohleto tady? To je naštěstí neutrál, dobrý. Tak a my jdem teda dom, už vidím naše hnízdo. Krát je divný, že jak už se nám jakoby nabídla ta další fáze, tak nám to nedovolilo stěhovat se s tím hnízdem, což mě trošku mrzí. Jsem ještě myslel, že si ještě uděláme jedno hnízdečko někde tam prostě dál. Jak cupita, no tak pojď do toho kopečka. Neumíš do kopečka, tak pojď tady pod kopečkem. Jo, tady jsou ty lvy, co jsme předtím potkali. Minulém nebo předminulé, nebo kdy to bylo. Ježiši Kriste, to fakt nevylezeš ten kopec? To mi neříkejte, že to musím celý obcházet nějak jak trubka, tyjo. To fakt musíme obejít normálně. Stejně by mě zajímalo, co to bylo za to letadlo na začátku toho dílu.
To by mě fakt hodně zajímalo. Pojď, vylez to. Oh, to jsou nepřátelé, zdrháme. Nemáte nějaký zdržení nebo něco takového, že ne? Mají zdržení! To dávaj docela jako rekt a zdrhej. Sprintuj, dejmo! Mě zabijou ještě na starý kolena. Dobrý. Nemím nic neprovedl, oni mě takhle tady to rektěji. Jsem asi provedl něco jejich zpřátelenému druhu. Tak, tady ještě máme něco na sebrání. Chmatáky úder, no tak ty jsou nic moc, tyhle chmatáky zrovna. Tak, tady někde už by mělo být naše hnízdo za chviličku. Tu tady je hrozně moc velkých druhů, level 40-50. Jo, hnízdo na dosah. Cíl už máme v dohledu. Pojď, utíkej, sprintuj, Dejmo, sprintuj. No jo, už tam na nás čeká, podívejte se na to, Dejmo z prase 2.0. No srdíčka, bužínka, láska, no jo. Tak, teď budeme dělat postavičku taková, aby to jenom hezky vypadalo. Jo, nebudeme dělat, aby to bylo funkční, protože už mám vlastně tuhle tu fázi hotovou, že jo, ale aby to hezky vypadalo. A nebo jo, uděláme, aby to mělo i nějaký ty takový ty staty, uděláme to půl na půl. Prdo, no vajíčko, no vajíčko. Tak vyroste vždycky, já to nemůžu z toho zvuku, Ježíši Kriste. Tak. Co s tebou vymyslíme? OK, je tady někde, jak se dá udělat takovej tenhle ukazatel vývoje, jo? Bílý žravec. Je tady někde udělat, jakoby, že to resetuje úplně na nulu? Asi nejde, co? Sporepedie. Jo, to jsou ty, co tady někdo už dělal, postavičky. Taková ponorka, bože. To nechci, já si to dělat samozřejmě podle svýho. Takže. Všechno z toho dáme pryč. No jo. Tak, a co uděláme? Co uděláme za potvoru? Já bych udělal něco, co bude mít, řekněme, třeba 4 nohy. To by se mi hodně líbilo, že zatím jsme všechno dělali jakoby dvou nohy, že jo? A zkusíme tam dát nějaký tyhle sty. Tyhle a třeba... Ne, tyhle dáme zadní, to jsou jako takový jako koní. Wow, tohle bude vypadat hustě. Tak, ty nohy uděláme takový mohutnější, ty zadní. Tohle bude vypadat cool, lidi. Ty přední uděláme takový jako mohutnější, spíš nahoře dole, ale to prostě takhle... Tohle bude vypadat dobře, ale... Tak, samozřejmě uděláme i mohutnější tělo, to je jasný, že jo? A takovýhle zvíře. Tak, tady bych tohleto možná dal takhle pryč. Aby to tam vůbec nebylo. A uděláme z toho nějakýho, já nevím, něco jako takovýho, jako já nevím, mám takovou vizi. Něco jako koně, nebo já nevím, jak to nazvat, jo. Nebo nějaký prostě zvíře, jako, že to prostě bude vypadat jako nějaký domácí zvíře, ale chtěl bych prostě, aby to vypadalo hodně, hodně cool. Tohle zatím vypadá podle mě dobře, ale tohle bych ještě možná dal takhle, jako víc takhle. Tak, teď ještě nevím, co tady s tím, tyjo. Jestli to udělat takhle, jako že to bude mít krk úzkej. Možná jo, hele, to je dobrý nápad. Tak, dáme tomu i ruce. Já vím, jako ty konci říkáte, tyjo, kůň a ruce. Samozřejmě my to potřebujeme kvůli tomu úderu a tak dále, že jo, abych to jinak tomu nedával. Uděláme tomu ručky hrozně takový uzoučký. A ty, ještě tam musíme dát nějaký ty konce na to. Úder 2, úder 3, póza 2, dáme tam tohle teda. Je to tam? Jo, teď to tam je, hele. Počkej, tohle tam, jo, teď to mám oboje dvoje. Ne, to jenom ukazuje jako, že to je nový, jasně. Tak, tak tam má nějaký ty klapadla.
Tanec 3. Zdržení. Tanec 4, ty kokso. Rozhodně tanec 4, to je jasný, že jo. A tady dáme to zdržení. To uděláme v obráce, počkej, dáme v obráce. Když tohle, to se k tomu úplně nehodí, tyjo. Tohle vypadá jako pítka, ty zadní. Tak čekej, co tomu dáme za zobáčik? Larvožrout, to zpívání 5, kousnutí 1. To je jasný, dáme to na zpěv, že jo? Ježiši Kriste, to je hustý. Jak, ty si líbí, jak dokud tomu nedáte zobák, tak to nevydává žádný zvuky, ne? Jo, že ty vývojáři mysleli na tohle prostě. Je to jako logický, já vím, no. Ok, dáme tomu larvožrouta. Zvukočenich. Zvukočenich je taky zajímavý. Vypadá jak prasečí ocas. Tak jo, očka. Hele, netopírák. Lol. Ty kokso, to si děláte srandu. Oh my god. My tomu můžeme dát křídla, lidi. My tomu můžeme na ferovku dát křídla. Wow. Tak. Co ti dáme za oči? Mně se docela líbily tyhle sty, ale jenom když to mělo uprostřed. To je jednoduché, tak tam dáme takhle. No jo, máš očička, veď. Tohle je dobrý. To se mi líbí. To se mi líbí. Tak počkej, jo, tam ještě bylo něco. To bylo tady, myslím. Skákání, plachtění, jo. Tak počkej, tyhle ty křídla se mi líbí možná i víc, tyjo. Skákání, pachtění 1-3, 1-4. A tyhle ty křídla se mi možná líbí víc, oni jsou takový ty kostiny, jak máme ty nohy a ruce, víte co? Jde to zvětšit? Jde to zvětšit, super. Jo, jsou kostiny, jak máme ty nohy a ruce, víc se to k té postavě hodí. Tohle co? Jo, to jsou jako další typ křídel, to ani úplně nechci. Zdraví 4. Že bychom ti to dali někam na hlavu, jako uši, že by to vypadalo. To nevypadá úplně cool. Počkej, nech ty nohy bejt, dejmo. Tohle nevypadá úplně cool. Mám takhle mezi křídla jen tak, jako by tam něco bylo. Tak, pak mu samozřejmě dáme tady antenky. Ty antenky jsou prostě úplně cool, jak svině, jestli ty antenky hrozně líbí. Tak tomu je úplně zapleteme, ne, takhle lehce rozpleteme trošku, tak. A uděláme je mohutnější, ty antény jsou prostě hustý. Tak, a... No už tady úplně toho moc nemáme, jak tak na to koukám. A to má jenom půvab 3 ty antény, jo. Tak počkej, tak to tam dáme něco jiného. Tady co bylo s půvabem 4, ať to je trošku funkční. Schnilo ocásek, dáme mu schnilo ocásek. Ježíši Kriste, to je ocásek jak králíka. Teda zajíce, nebo to je jedno. LOL. A na útok nám toho moc nezbylo, tak tady dáme jenom takhle šablouna. Že to bude mít jako uši. Mně se k tomu vůbec nehodí, člověče, lidi, ten zobák. Mně se k tomu prostě ten zobák vůbec nehodí, nevím prostě proč. Tohle možná vypadá i líp. Tak úplně nejlepší bych tady tomu bylo možná i tohle, že jo? Ne, nebylo. Tak jo, jdem barvit. Jdeme barvit, jak to obarvíme? Samozřejmě vlastní, že jo? Tak. Jakou tomu dáme barvičku? Já bych to chtěl udělat něco jako draka, jo? Tyjo, tady jako taková úplně taková hezká barva si nebude. To mi zajímá, jestli něco takového najdeme, jako by to vypadalo tak pěkně, jak já chci, tyjo.
To by mě zajímalo, jestli najdem něco, aby to vypadalo tak cool, jak já bych si představoval lidi. Aby to prostě vypadalo jako drak. Jak to je hlavně štve, že tady je hrozně malý výběr barev lidi, to je úplně to nejhorší na tom. Už tady není ta tmavě červená, co je tam. Vidíte tady tuto tu? Tady tuto tu tmavě červenou? Tu chci tady, na tu první, tu. To nevadí. To nám je tmavě šedivý spíš ten detail. Ještě něco víc cool. Já bych chtěl tmavě červenou tyjo, na toho draka, to vypadalo cool jak svině. A jo, tohle už vypadá trošku líp aspoň. Co s těma rukama, ještě ty ruce bych možná trošku protáhnul, já jsem si říkal, že uděláme malý. Ježíš, kde jste? Já jsem si říkal, že ty ruce uděláme malý, ale aspoň takhle trošku dopředu. Tak ještě ty ruce trošku ty nohy poupravíme. Takový divně zakrnělý ty ruce vypadají. A jo, jestli to je dobrý lidi. Já myslím, že to je dobrý. Co ty barvičky takhle? Ty oči jsou úplně nejvíc cool, ale. Ty oči jsou nejvíc cool, takový antény doleva doprava. Tak jo. Pojmenem to Drakoušek. Jasně, zapni si kapsu, dej mosi. Drakoušek. A jelikož vím, že Nika má ráda draky, tak to pojmenujeme Drakoušek Nikoušek. Protože vím, že Nika má ráda draky, pardon, se omlouvám, tam byl Steam teďkon. Drakoušek Nikoušek. Já si mi skliknul na Steam, ale to nevadí. Tak jo, lidičky, já vám děkuji za to, že jste se dívali na tohleto video. Teď tady ještě samozřejmě bude mít takový to, že nás to bude učit pózu a tyhle ty věci si myslím, ne, počkejte, ještě počkej, až se vylíhneme, jak to bude chodit a tak, jsem zvědavej. Tyjo, ty vypadají hustě, ale, ty vypadají hustě lidi, ty vypadají hustě. Pojď za náma, je to znělo skoro jak Ferdíku. Už jdu, mami, Ferdíku, to zní fakt jak Ferdíku. Už jdu. Ne, nebudeš se vylíhnout. No tak vylíhni se, prosím. Už se to líhne. Juhu, vylíhli se mi. Budu dabovat normálně ten spor. Ten spor normálně budu dabovat lidi. Jo, migrovat do nového hnízda. Proto předtím ta partnerka pořád se mnou chtěla to. OK, my vždycky musím v tom hnízdě udělat druhá, aby s náma migrovali. Proto bych furt jsem ho nemohl předtím najít to hnízdo. A to nevadí, my už totiž migrovat nebudeme. Protože my už máme hotovo, máme pózu 2, půvab 4, tanec 4, zpěv 4, ale máme tady hodně do útoku, máme tady 3-3 v útoku, no, ale tak to už nevadí. Každopádně Drakoušek jako je fajn, jakože no, Drakoušek vypadá hodně dobře. A měli bychom tady mít skákání a měli bychom teda už mít možnost i nějakého plachtění, když skočíme třeba z kopečka. Jo, plachtíme z kopečka, no. Jak máme ty křídla, tak to vypadá už cool, ale čekaj, hele, hop. Jo, to je dobrý, to se mi líbí, lidi, to se mi líbí. Každopádně, mějte se hrozně moc krásně, příště teda budeme tady se vyvíjet v nový kmen, nebo do té kmenové fáze, no a já se na vás tedy budu těšit u dalšího dílu ze hry Spore. Zatím čau a ahoj.